spousta těch projektů je mrtvých, spousta jsou to jako, kdy jeden projekt rozdělený třeba do 20 projektů, ale pro, nějaký to, pro nějaké to určení, jestli se ten launchpad používá nebo ne, tak to stačí. Je to vlastně klasická alternativa k těm různým známějším službám, jako je SourceForge. Google Code samozřejmě, ne Google Docs, to koukám, to zafungovala asi nějaká spoušť v paměti, že jsem napsal Google Docs a ne Google Code, nebo třeba Berlioz a další. Z těch větších projektů, který Launchpad používají, jsem tady pár vybral. Je to třeba Inkscape, Ubuntu OpenStack, Linux Mint. MySQL používá Launchpad pro správu kódu a tak podobně. Já vím, že většinu z těch prezentací si člověk z těch přednášek skoro nic neodnese. Tak pokud byste si z tohleto měli odníst jedinou věc, tak bych byl rád, abyste si odnesli tohleto. Launchpad nerovná se Ubuntu. Spousta uživatelů Ubuntu, i spousta vývojářů, i spousta jako trošku lidí, kteří by tomu měli rozumět, si tohleto strašně pletou. A jak jsem říkal na začátku, Launchpad poskytuje hosting pro vývoj open source aplikací a nástrojů a Ubuntu je jeden z těch projektů, který Launchpad používají. A není to jediný projekt a není to tak, že Launchpad by byl jenom pro Ubuntu. Takže pokud si fakt chcete zapamatovat jednu věc, tak si zapamatujte tohle. Tak, teď mám připravený popis těch jednotlivých funkcí, takže ten základní samozřejmě hostování kódu. Na Launchpadu je k dispozici pro verzování jenom bazar. Není možný si tam zvolit vlastní systém, jaký vám vyhovuje. A pokud teda už máte nějak rozběhnutý projekt v něčem jiným, třeba v CVSku, v Gitu, SVNku, tak je tam podporovaný import. Že pokud máte ten kód, tak si jenom kliknete na importovat, ono vám to všechny ty branče větve naimportuje správně do toho bazaru. A já myslím, že to není tak, pro většinu uživatelů není problém přejít z jednoho CVSka na jiný, je to vlastně se jenom zapamatovat, jestli má člověk používat Git, jestli má člověk do toho terminálu napsat git klone, nebo co tam je, bzr branch a udělá to úplně to samý. Zajímavou funkcí je, že i vy, když máte nějaký vlastní projekt tam založený, máte tam kód, tak každý, kdo, pokud je to veřejný projekt, tak každý tam má možnost ten kód vzít a udělat si z toho kódu vlastní větev a vy pak vidíte. Je to docela šikovný, když chcete spolupracovat s komunitou, že nemusíte se tam hádat o nějaký práva, tohle to řešit. Prostě řekněme, tady si udělej vlastní větev, udělej tam ty úpravy a my to pak můžeme zmeržovat dohromady. Já tam pak mám ukázku, kde to je docela pěkně vidět. Tak, další z funkcí, kterou vám umožňuje Launchpad, je správa bugů. Ta Bugzilla se jmenuje Malon. Tomu není zase tak nic extra říct. Je prostě klasická správa bugů, máte tam možnost dávat nějaké priority a tak podobně. Zajímavé je, že je možný tu Bugzillu prolinkovat napříč různýma projektama, a to jak na Launchpadu, tak mimo Launchpad. Takže pokud spolupracujete s upstreamem, víte, že vlastně vám někdo nahlásil bug, který se týká upstreamu, a existuje v tom upstreamu nějaký bug, tak ho můžete s tím prolinkovat a dál se o to jakoby nestarat. Docela pěkný je, že všechny ty bugy jdou zpravovat komplet přes mail. Dorazí vám mail, že přišel nový bug, můžete tam dát odpověď a i včetně třeba změny stavy, změnu priority. Tak, tady mám první ukázku. Já jsem se snažil ty screenshoty dělat větší, aby to bylo vidět. Takže tady třeba vidíte projekt Sugar a můžete tam vidět, že to je spojený s upstreamovým bugem někde právě úplně mimo ten launchpad, tamhle vpravo, že to je v nějaký bugzile toho upstreamového projektu. Dál můžete vidět, že to je jakoby spojený i s jinýma projektama v launchpadu, protože Sugar je normálně nějaká aplikace, která je nabalená do Ubuntu, tak je to spojený i s bugzilou Ubuntu v launchpadu. Jinak klasicky to zobrazuje nějaký stav toho bugu, důležitost a podobně. Případně i vlastně, kdo to má řešit. Jednou asi z těch zajímavějších funkcí, co tak obvykle nemývají různý tyhle ty projekty, je možnost spravovat překlady online. Je k dispozici přímo webový rozhraní pro správu překladů, jmenuje se Rosetta. Není tam žádný vlastní systém, klasicky to pracuje s gettextem, se všema standardama, akorát je tam ten rozdíl, že vám to můžou uživatelé překládat bez toho, aniž by bylo potřeba nějak řešit stahování těch šablon, stahování posouborů, překlad v externích aplikacích a zase nahrávání. Tady je na všechno celkem jednoduchá webová aplikace.
Pro ty uživatele je to o dost jednodušší, vlastně, že nemusí se s tím zabývat, ale pro ty vývojáře to je trochu složitější, protože se musí oni udělat všechno tu zprávu na pozadí, musí nastavit ty šablony, musí to tam nahrát, nastavit pro překlad. Pro uživatele je trochu nevýhoda, že samotná Rosetta nepodporuje fuzzy stringy, takže já nevím, jestli jsou tu nějací překladatelé, takže asi nikdo neví stejně, co jsou to fuzzy stringy, a tamhle vlastně vidím, tak ty nejsou vůbec podporovaný, takže pro nás třeba, jako já jsem překladatel, že pro mě jako překladatel je dost špatný, když třeba v dokumentaci o nějakém stringu o dvou odstavcích se změní jedno slovo a já pak nevidím ten fuzzy řetězec, tak si musím vždycky stáhnout ten posoubor a tam se do toho podívat. Protože samozřejmě je podporovaný i možnost, že se ty posoubory člověk stáhne, pak je tam zase nahraje. Hotové. Tak. Já doufám, že vidíte. Tady je ukázka, jak se překládá, takže nahoře normálně vidíte řetězec v angličtině. Tenhle ten už je přeložený, tak pod tím vidíte aktuální překlad. Jsou tam, Launchpad automaticky dává návrhy pro překlad podle toho, co je v jiných projektech přeložené, tak tady vidíte, že vám to hezky hodilo překlad, hezky návrhy na překlad. Koukám, že i ve slovenštině, tak to by se nemělo stávat teda. A je tam možnost dát tam nový překlad pro toho, kdo má oprávnění. Tak je zajímavý, že když si to rozložíte tak, že oprávnění pro přidávání nebo správu překladu má jenom nějaký lidi, nějaký tým, tak zase každý, kdokoliv potom tam může přidat další návrh. Takže to hodí, že si můžete udělat člověka nebo skupinu lidí, který je zodpovědný za ten překlad, říct ostatním, vy jenom pošlete návrh, pak to někdo projde, návrhy schválí nebo opraví. Je taky podporovaný různý verze v rámci toho projektu i pro překlad zvlášť, takže tady vidíte, že v Ubuntu je možnost to udělat, rozhodnout, že ten překlad bude specifický pro nějakou verzi, případně pokud to není, tak se to vlastně probublává do všech ostatních těch verzí. Tak. Základem toho samozřejmě práce na tom komunitním projektu jsou nějaký lidé, tak je možnost tam s tím i celkem pěkně pracovat. Vy máte u všech těch projektů možnost nějak nastavit, delegovat práva, buď podle jednotlivce si tam vybrat, nebo založit tým a tomu týmu dát nějaký práva jako celku. Ten tým pak existuje vlastně samostatně, má nějakého vedoucího, ten rozhoduje o tom, jestli kdo do toho týmu bude moct vstupovat a jak. Ke všemu tam je automatická poštovní konference, se může vytvořit, takže nemusí se řešit potom zase další služba pro ještě nějakou komunikaci mezi v tom týmu. Uživatelé mají všichni svoji osobní stránku a ještě tam je takový zajímavý, podle toho, jak na tom projektu dělají nebo nedělají, tak dostávají takzvanou karmu. Jsou nějaký body za to, co udělají a je tak možný docela sledovat, kdo jako se tomu věnuje a kdo ne. Takhle to nějak vypadá. Tady se můžete podívat, jak já jsem aktivní v Launchpadu a jak ne. Zajímavé je taky, že ta karma se časem snižuje, že to není tak, jako že to, že tam někdo před 5 lety všechno přeložil a všechno napsal v tom projektu, tak to tak nějak reflektuje to, že teďka už tam nic nedělá. Je to samozřejmě rozdělení podle toho, co se dělá. Tady vidíte nějaké rozdělení podle toho, že jsem dělal nějaký kód, spravoval bugy a něco překládal. Je to pro každou tu oblast jako zvlášť. Tak, další věc, kterou v Launchpadu najdete, je možnost vytvářet repozitáře. Tady se trošku ukazuje, že přece jenom, i když ten Launchpad není to Ubuntu, tak je to s tím hodně provázané, protože je možnost vytvářet repozitáře jenom pro Ubuntu. Teoreticky samozřejmě i pro Debian a ostatní odnože, protože debbalík je pořád debbalík, ale je to trošku složitější potom v těch ostatních distribucích. Automaticky. Není to tak, že byste tam jenom nahráli debalíčky a nic neděje. A to bylo všechno a ono vám to umožňuje automaticky, že vám to ty vaše zdrojové kódy zkompiluje a ten balíček vám udělá podle nějakých těch specfilů a podobně. Automaticky to kompiluje pro tyhle ty 3 architektury, takže taky opět se nemusíte nějak zatěžovat tím, že třeba nemáte počítač s podporou 64-bitových instrukcí a nemůžete tady udělat binárky. Celkem máte celkem na ty repozitáře je 2 GB prostoru, to jsem zapomněl říct u kódu, tam je taky 2 GB pro ty bazarový větve všechny. Tak, ještě pro tu koordinaci v rámci té komunity a diskuzi s uživatelema je tam vložený takové jednoduché fórum, jmenuje se to Launchpad Answers. Tam je možnost pokládat otázky a odpovídat na ně a je tam i
možnost udělat nějaké často kladné otázky. A je tam podpora pro víc jazyků, takže to můžete volně oddělit podle jazyků těch uživatelů. To je opět ukázka, kde vidíte ty různý dotazy. Je tam hezký, že opět stejně třeba jako u bugu je tam stav, takže hned vidíte, co je zodpovězený, co tam má nějakou odpověď, ale ještě není rozhodnutý, jestli to skutečně vyřešilo ten problém a podobně. Tady nahoře vidíte to rozdělení podle jazyků. Já tam zaškrtnutý jazyky, kterýma tak víceméně občas trochu mluvím, ale je to mezinárodní projekt, takže většinou to je v angličtině. Může vám tam někdo položit otázku ve francouzštině, ale záleží, jestli vy jako máte někoho v komunitě, kdo to bude schopný zodpovědět. Tak, specifikace, to je asi nejméně používaná z těch možností Launchpadu. Je tam možnost dávat takzvaný blueprinty, požadavky na funkce. Jednoduchá vlastně možnost nějak to sledovat, přiřazovat to lidem, nastavovat tomu prioritu. Dá se to propojit s Bugzillou a s tím vývojem, ale mám zkušenost, že tohle to většinou vývojáři nedělají, že se tím moc nezabývají, jak vlastně to bude do budoucna řešit to většinou jenom v té Bugzille. Samotný Launchpad je napsaný v Pythonu a má vlastně otevřený API jak pro Python knihovna Launchpad.lib. Co jsem koukal, tak ve většině distribucí je, dá se samozřejmě do Pythonu stáhnout bez problémů a tam je přístup ke všem těm datům z toho Launchpadu, z toho vašeho projektu. Tady je ukázka, jak to třeba vypadá pro nás překladatele v Ubuntu. Je udělaný takovýhle hezký webový rozhraní, kde vidíme, co je přeložený, co ne, kolik máme přeloženo. Ještě teď je novější verze, která zobrazuje třeba, jak dlouho nám zbývá do deadlineu pro překlady a podobně. Je tam možnost i dělat statistiky z bugů, jak rychle se řeší, kolik je aktuálně bugů a tak podobně. Dá se přistupovat ke všem těm funkcím, že pokud máte webovou aplikaci v Pythonu, dá se to s tím hezky propojit. Tak. Se blížíme pomalu ke konci, já jsem pak tam měl připravenou ukázku, tak ještě uvidíme, jestli nám bude fungovat. Protože Launchpad je vlastně, byl vytvořen dost pro to Ubuntu a pořád tam ty funkce jsou, tak jednou z těch funkcí je možnost přímo dělat vývoj distribucí, balit balíčky a tohleto. To je se jmenuje Soyuz, ta součást, a není běžně dostupná. Když si založíte na Launchpadu projekt, tak vám to nenabídne automaticky vytvořit distribuci a využívat tyhle ty funkce. To byste si museli ten Launchpad buď stáhnout a zprovoznit u sebe, nebo by se předpokládám dalo domluvit. Ale zatím jediný opravdu projekt, který tohle to využívá, je to Ubuntu. Je možnost tam taky samozřejmě z toho kódu označovat nějaký milestone, dělat z toho vydání, dávat to tam ke stažení, ať už pokud si ty balíčky, debalíčky, RPM balíčky uděláte sami, tak je tam zveřejnit můžete viditelně i binárky, i nějaký ty tarboly. Na začátku jsem říkal, že to je jenom pro open source projekty, ale je možnost, pokud byste třeba chtěli dělat na nějakém komerčním projektu, tak ty možnosti tam taky jsou, ale to je pak placený ten Launchpad. Vám v defaultu nenabídne ten projekt uzavřít a dělat jako komerční. Tak. Teď nastává ta chvíle, kdy se podívám, jestli to funguje nebo ne. Pokud si chcete na tom Launchpadu něco zkusit, tak je tam skutečně demo verze, kde si můžete všechno naklikat, jak chcete. Takhle nějak vypadala ještě před hodinou. Tak bohužel demo verze nám nefunguje. Za to se omlouvám, já jsem s tím nepočítal, ale mám připravenou zálohu. A to je jeden projekt, který na Launchpadu mám. A kde jsem šéf, tak si ho můžu dovolit rozbít. Takže když vás bude něco zajímat, tak vám to můžu ukázat. Jinak teda, tohle to mám i s tím mojí prezentace konec. Pokud máte nějaký dotazy, tak se ptejte teď. A pokud chcete něco ukázat speciálně, tak si řekněte. Jinak já vám to ukážu tak obecně na tom projektu, na tom Launchpadu. Žádné dotazy? Tak dobře. Takže takhle vypadá ten projekt po tom, co je v podstatě víceméně nově založený na Launchpadu. Tenhle ten už teda nějaký skoro rok běží, takže už je trošku vypadá jinak. U toho projektu si stanovíte licenci.
pod jakou to je tam výběr všech možných open source licencí, můžete si stanovit i vlastní. Jak jsem říkal, jediný to omezení je na ty komerční projekty a uzavřený projekty. To si pak musíte speciálně zvlášť požádat a platí se za to. Máte stanovený, kdo za ten projekt zodpovídá. V tomhle případě to není jednotlivec, ale nějaký tým, kde je nějakých x lidí fungujících. A ty mají potom právo ty projekty měnit a tak podobně. Launchpad neumožňuje nějak víc přizpůsobit tu úvodní stránku toho projektu, není možnost si tam udělat všechno po svým. Máte tady možnost si dát krátký popisek nebo i delší popisek, ale nemůžete si tam udělat vlastní HTML stránku. Můžete mít odkaz na nějakou svoji stránku, pokud chcete. Tady pootvírám ty jednotlivé součásti. Klasická Bugzilla, tohle to my používáme na Ubuntu.cz pro řešení vlastně problémů, co mají být. Takže vidíte klasicky nějaká priorita, stav, co se s tím dělá, popisek. Já tady mám i vypsané další části, kdo to řeší, nějaký tagy. Nějaký tohleto číslo by mělo nějak určovat, jak moc je ten bug důležitý nebo nedůležitý. Maily si můžete nechat, všechny novinky si můžete nechat posílat na maily, tam samozřejmě RSS-ko a tak podobně. Blueprinty já tady nepoužívám, takže já se podívám do Ubuntu, abych vám ukázal, jak vypadají blueprinty. Takže opět vidíte ty návrhy, co by se mělo kde, v jakém vydání ukázat. Nějaký popisek, kdo to má na starosti, kdo to bude dělat a podobně. Překlady, to jsem ukazoval na tom snímku, tam není zase tak moc co vidět. Otázky, je to docela normální fórum, dá se položit otázka, někdo vám na to třeba i odpoví. Právě výběr toho jazyka. Tady nevidíte všechny jazyky, tady vidíte jen tyhle čtyři, protože přihlášenému uživateli to zobrazuje jenom jazyky, který si ve svém profilu nastaví, jakože s ním mluví nebo jim rozumí. Co se týče kódu, tak klasicky všechen kód je viditelný z webového rozhraní, dá se to procházet, ale normálně se počítá s tím, že člověk to bude asi teda nahrávat ty větve tam normálně z terminálu. Já tady bohužel v tomhle to mám nahranou jenom jednu verzi, tak vám nemůžu ukázat, jak to verzování přibližně funguje, ale předpokládám, že každý, koho to zajímá, tak to víceméně ví. Tak, tolik ukázka, je škoda, že jsem tady toho nemohl ukázat, ano? A. Jak zajímavé je, že ty bugy jsou číslovaný, prostě nejsou číslovaný podle toho projektu zvlášť, takže tady můžete vidět, že náš projekt má aktuální číslo bugu 900 tisíc něco, tak to není, že bychom měli v našem projektu 900 tisíc bugů, ale bohužel to počítá pro všechny projekty stejně. A když kouknu úplně na bug číslo 1, jestli se mi ho podaří najít, ano, to je bug číslo 1 nahlášený v Ubuntu a současně bug číslo 1 v celém Launchpadu, tak je nahlášený jako zásadní problém, že proprietární operační systémy mají většinu na trhu. Je krásně vidět, co se stane, když vám na bugu konverzuje nějakých x tisíc lidí, tak se z něj stane příšerně nepřehledná šílenost. Ale to zase u těch většinu projektů není běžný. Tady můžete vidět, že si to spousta projektů dala, že to vlastně zasahuje i do toho jejich projektu, různý distribuce, že to chystají řešit. A jsou tu vidět i přiložený branče, větve, kecám, co by to nějak měli řešit. No. Je škoda, že nefunguje tato demo verze, tam jsem si chtěl jako přímo ten projekt naklikat, ukázat, to tady nemůžu u sebe ukázat, protože to bych si to rozbil totálně. Tak jestli máte nějaký dotaz ještě, máme asi 3-4 minuty. Tak dotazy žádné, já koukám tamhle, David se tak tváří, že se chce na něco zeptat. Launchpad už open source je, už 3 roky. Říkal jsem to na začátku. Úplně celý. Úplně? Tam ještě něco zůstávalo, nějaké přihlašování nebo něco takového. Jo, to je pravda, vlastně
Tam je Launchpad je provider i pro OpenID přihlašování a tahle ta součást, myslím, ke stažení není. Ale to je spíš jen proto, že ono to ani tak jako moc být nemůže, protože to používá Canonical i na svých komerčních projektech jako pro přihlašování, a kdyby tam asi zveřejnili to API, tak by to nebylo nejinteligentnější. Ale myslím, že to není asi nejdůležitější součást zrovna systému pro správy toho kódu. A open source aplikací, jinak ten kód je normálně k dispozici. Sakra, kde to tady je? No, teď to nemůžu najít, ale už vím, kde to najdu. Vteřinku. Tak tady normálně vidíte, že tam ten kód je, můžete si to i stáhnout, jestli máte BZR, a tak já nevím, tak týden času, než všechny ten kód stáhnete, tak tam ta možnost je. No, tady máte i příkaz, kterým si to můžete když tak stáhnout. No, bohužel tady je pomalý internet, takže na to stahování bychom asi čekali dlouho, než to stáhne vůbec seznam všech těch větví, co tam jsou. A tak tady vidíte, jak takový malý webový projekt může vypadat. No. A taky, jak to vypadá, když se trošku hodně verzuje, tak to je nějaká revize číslo 8000 něco, to je taky pěkný. Tak, další dotaz. Nevím přesně, jestli tam ještě nejsou nějaký součásti, které nejsou open source, a ten Launchpad jako celek je. Ono vlastně to přihlašování do toho Launchpadu přes to OpenID není ani součástí toho Launchpadu, to je spíš součástí vlastně toho, jmenuje se to Ubuntu Single Sign On, nějak takhle. No, přiznám se, že tohle jsem neskoumal, ale předpokládám, že tam má normálně nějaký vlastní přihlašování. Že tam jediný, co nepůjde jako vyexportovat, udělat z toho to OpenID a vyexportovat to pro tu službu Ubuntu Single Sign On. Což je logický, že jo? Ona asi nechce, když máš nějaký vlastní OpenID, který používáš ve svých službách, aby najednou uživatelé, který se přihlašují někde na nějakým soukromým v uvozovkách Launchpadu, aby ti předávali ty data přihlašovací do tohohle systému, že? Takže tady mi signalizují, že už mám konec, tak já děkuju za pozornost. A za chvilku začne asi další přednáška, nevím, co je na programu. Vlastně vím, bude tady Unity v OpenSUSE.
Welcome to the next presentation with a theme Unity on OpenSUSE with written